dost jako do chety. To asi nemadou. Varou, to tam bych jim připravený, to ale nic to nemění na tom, že na základě číslo 1 máme Horní Měcholupy. Letos se klukům zadařilo, loni dvě účasti, dva neplatné pokusy, letos do play-off, Horní Měcholupy na jedničce, Broumy, základ na číslo 2. Do Broum se těšíme za 14 dní. Tak to prostě je.